Dobrý den. Dovolte mi, abych vás všichni přivítal i v novém roku, co se týče okenek starosty, neboť jedná se o první v roce 2015. Poprvé, co já si pamatuju, za dobu mého působení v úřadě nás navštívil Nejvyšší kontrolní úřad. A byla zahájena kontrola na akci peněžní prostředky Fondu solidarity Evropské unie poskytnuté České republice v souvislosti s katastrofálními povodněmi 2010. My jsme po povodních v roce 2010 obdrželi na řadu akcí dotační pomoc z prostředků českého státu prostřednictvím Ministerstva pro místní rozvoj nebo Ministerstva financí. A na tyto akce některé z nich již kontrola proběhla. Nyní se však jednalo o kontrolu na peněžní prostředky poskytnuté z Evropské unie. Evropský parlament zásluhou především aktivity českých poslanců, pokud já vím, tak nejvíce se o to zasažil pan poslanec, tehdejší europoslanec Edvard Kožušník, získali peněžní prostředky také na odstraňování škod po povodních, nicméně až v roce 2012. Takže obce mohly i Liberecký kraj přihlašovat akce, které nebyly přihlášeny do té doby. My jsme této možnosti samozřejmě využili a přihlásili jsme řádově 200 akcí. Byly to i akce i velké, asi největší byla komunikace ve Výšce nebo komunikace v Kolonce v Andělské hoře, ale také řada o takových malých akcí, takových maličkostí, tamhle opravit propustek, tamhle něco jiného. Těch akcí, jak jsem říkal, bylo přes 200 a v celkové hodnotě 23 milionů korun. A právě na toto se zaměřila kontrola Nejvyššího kontrolního úřadu. A já s radostí konstatuju, že kontrola dopadla na výbornou, že všechny tyto akce byly shledány v naprostém pořádku. I když hvězdičku tentokrát nedávám, neboť malý renot jsme tam měli, neboť se tehdy stalo, že nějakým omylem jsme přihlásili do těchto akcí i odměna ze sociálního fondu zaměstnance k životnímu jubileu ve výši 2000, která po zjištění omylu byla obratem vrácena. A nicméně zapomnělo se na náklad na sociálně zdravotní pojištění, který činil 680 korun. A to je jediná výtka kontrolního úřadu vůči nám, těch 680 korun. Nicméně vzhledem k novele zákona o rozpočtových pravidlech by nemělo být u odvodu do 1000 korun ani zahájeno správní řízení. A takže ještě jednou. A v Vltavě proběhla poprvé snad v historii, minimálně za mého působení, kontrola Nejvyšším kontrolním úřadem, dopadla na výbornou a prostředky ve výši téměř 23 milionů korun jsme investovali do našich 200 akcí správně a oprávněně. Jsem rád, že i při kontrole před tímto orgánem jsme uspěli. Mějte se fajn.